já neviděl. Ty záložky jsou proto, aby tam lidi dělali vysvět. A ten plášť je složený tak, aby nemusel nic jiného dělat, než ho pustit, a on se mě rozloží sám. A teď víte, že kudy půjdu pacientovi. A toto půjde na mě. Pořád držím jenom prošel se do těch uší, držím jenom to, co je na mě. Tak. Musím pamatovat na to, že když se oblíkám, myslím blízko něčeho, ať se tady nedotknu. A tam se tak, tam už nic jiného nedělám. Víc to mám škrajný. Zůstávají tě ruce vnitř. Teď ten, kdo mě pomáhá, tak jde do toho obleče, který bych tam uměl. Tak a zapíná jenom tu část, který co vidíte, na kterou dosáhne. Nechá mě ten samfour, který mám v středu. Na to mi nešá. Tak, takže teď mám to, co mám takhle rozdělání.